tak byli jsme svědky takového bláznivého zápasu, kdy se hrálo nahoru a dolů. Myslím, že my jsme první poločas odehráli velmi dobře. My jsme domácí zase do moc šancí nepouštěli. V podstatě jsme střelili branku, kontrolovali jsme utkání. Jako první jeden z několika klíčových momentů hodnotím vlastně tu situaci na konci poločasu, kdy tam došlo k faulu na Romana Květa, kdy vlastně on byl otřesený, zbývaly 2 minuty do konce poločasu. My jsme asi na to ani nešlo reagovat, protože vystřídat už nešlo a ani jsme moc jako nechtěli do poločasu. A v tu chvíli vlastně Boleslav vycítila šanci, vlastně využila jakoby početní převahy a dala nám gól na 1-1. To musím říct, že zamíchalo kartama a otočilo děj utkání, kdy vlastně si domácí tu euforii přenesli do druhého poločasu a tam měli velký tlak, vlastně, který pro nás nevypadal dobře. My jsme střelili branku, to vypadalo, že vlastně bereme domácím jakoby karty. No a pak už to samozřejmě bylo takový bláznivý, nahoru dolů, červená karta, penalta, zásahy VARu. Já to teďka nejsem schopný asi všechno vstřebat, všechny ty situace, ani jsem vlastně neměl možnost vidět, takže se k ním ani nechci moc dalece vyjadřovat, jestli byli nebo nebyli. A přijde mi jako škoda, že v 10, když už tam máte to štěstí a dostanete trošku a dostanete se do vedení, tak si myslím, že minimálně, jako když střelíte venku 3 branky a, nebo 3 branky a vedete 3x, tuším, že jo, tak by se měli minimálně brát bod, takhle mně to přijde jako ztráta, ale se musím ocenit Boleslav, která druhý poločas neskutečně odmakala, odbojovala a za tím vítězstvím si šla. Jak moc je zasloužený, to neumím posoudit, ale tím, že střelili 1 branku, tak taky můžu jenom poblahopřát a mému týmu poděkovat za bojovnost, protože i v těch 10 se o to rvali, ale samozřejmě v Teplicích jsme vyhráli proti 10 a on je těžký v těch 10 proti takhle kvalitním týmům, jako je Boleslav, jako vzdorovat, ale myslím si, že to při nějaké konstelaci šlo. Děkuju za hodnocení a dávám prostor pro dotazy. Jen trenére Petr Nozer, Český rozhlas. Já bych se vás zeptal na to, už jsme se tady bavili i předtím, jak vnímáte vy z lavičky, když v tom zápase je tolik zásahů toho videorozhodčího? Vy ty záběry nevidíte, nebo pak tam něco vidíme, nebo je to na mobilech ukazovaný, čekáte, co se stane. No, asi jako když už, jako třeba řeknu, když už někde běží, tak vidíte, že asi se něco děje, tak asi tušíte, že by tam mohla být buď penalta pro nás, nebo tam asi mě bylo jasný, že asi jako VAR nebude volat, aby zrušili žlutou kartu, že jo? Takže jsem tušil, že asi bude ve hře červená. Já jsem teda viděl, myslím, jenom tenhle zákrok toho Jányho, tam mě to přišlo takový nešťastný. Tvrdí mi, že to šlo kolík na koleno, ale tam se to smeklo, myslím, jako tak mě to přišlo. Jo, ale asi si to rozhodčí všechno obhájí, tak já si myslím, že tam jich na to tolik, takže asi když to volá VAR, tak asi všechny ty věci takhle byly, ale jako pro nás vlastně, pro ty hlavní aktéry, to je to nejtěžší. Diváku televize už to má 4x zopakovaný a vlastně i rozhodčí, my trenéři jsme tam jako řeknu s lepeckýma holema a čekáme, co se stane. Rozhodčí hlavní čeká, co mu pošle VAR za záběry. Někdy to trvá na mě zbytečně moc dlouho a je to takový jako stresující a my jako vlastně vůbec nevíme, co se děje. Najednou se něco jako vytáhne a je to, ale jak říkám, no, myslím si, že by se to mělo nějak urychlit nebo nějakým způsobem nevím, metodicky zlepšit, protože každý týden si vlastně to řeší, jo? Ten VAR, zásahy, jestli to bylo pomalý, rychlý, ale neumím to říct, ale jako asi věřím, budu věřit rozhodčím, že dneska všechny ty zásahy byly asi oprávněny. Já jako nebudu, ten zápas nám neprohrali dneska rozhodčí, my jsme si ho prohrali sami. Ještě bych se zeptal, právě na následku toho se nastavilo 8 minut a tam jste vy měli, mi přišlo dokonce i víc ze hry, tak třeba věřil jste, že ten tlak, který jste tam v několika momentech vytvořili, že třeba ten bod, jak jste o něm mluvil, že by nakonec dopadl? Tak to je taková, to jsou takový ty houpačky, kdy vlastně už domácí mají co ztratit, my nemáme co ztratit, tak ono se uvolní ty energie a otočí se. Já bych to spíš hledal v tom, že my jsme měli hrát chytřej, když už jsme vedli a hráli jsme proti 10, už zbývalo 10 minut vlastně a myslím si, že to šlo jako dohrát a išlo dohrát prostě těch 3-3, jako na 3-3 a my jsme vlastně hráli tak jako zbytečně hekticky. To vidím ten rozdíl proti tomu, jak jsme to sehráli v těch Teplicích, kde jsme to v 10 sehráli úplně skvěle. A vlastně jsme dokázali podržet balón nahoře, trošku zakombinovat. Tady vlastně jsme spadli do takového, už to bylo vlastně neukoučovatelný. V
podstatě na nás valil jeden útok za druhým. Jsme tomu nějak odolávali, ale chyběla mi tam trošku, jak říkám, větší aktivita těch hráčů nahoře, aby nám přidrželi míč a hráli jsme to chytře. Jsme to hráli vlastně tak, jak potřebovali domácí, že oni stupňovali tlak a utahovali šrouby a pak už je to strašně těžké tam u jednoho hráče míň v defenzivě, že jo, soupeř už tam útočí, hraje va bank, takže vždycky vám tam někdo někde vyplave. Jak říkám, já bych to hledal v tom, že jsme neudrželi i to vedení 2-1 za toho stavu, kdy vlastně tam jsme toho měli využít, to zase byl šok pro domácí, jo, že jsme vedli, jo, mohli jsme to mít, tak měli jsme jako to v rukách, to samé zase i v deseti si myslím, že prostě 8-9 minut bychom měli dohrát aspoň třeba jenom s jedním gólem. Tam budu asi jako v tohle týmu vytýkat.